Magnetické kartáčky IO jsme vám představili na konci loňského roku. Unikátní nová magnetická technologie, která poskytuje šetrnější čištění, tichý provoz a díky tomu i větší komfort při používání si mnoho z vás získala. Dnes už v této řadě máme tři kartáčky, Series 7N, Series 8N a Series 9N. Jak se od sebe vlastně liší a který pro vás bude ten pravý? Oral-B IO Series 7N je prakticky základní model. Jako jediný má černobílý interaktivní displej a má také nejmenší počet čistících režimů, tedy 5. I s těmi ale zvládnete každodenní čištění, odstraňování skvrn, péči o citlivé zuby, péči o dásně a intenzivní čištění. V balení u něj najdete cestovní pouzdro, úložný prostor pro hlavice a magnetickou nabíječku. Jako jediný je tento kartáček dostupný ve výhodném dvojbalení. Model s označením Series 8N už má barevný interaktivní displej. Zároveň u něj najdete o jeden čistící režim navíc, Super Sensitive, který je za použití jemné hlavice vhodný pro opravdu citlivé zuby. Stejně jako u modelu 7N, u něj v balení najdete cestovní pouzdro, prostor pro hlavice a magnetickou nabíječku. Nejnovější přírůstek do rodiny kartáčků IO, model Series 9N, má také barevný interaktivní displej a čistících režimů už má dokonce 7. Oproti základnímu modelu má tedy stejně jako model 8N navíc režim Super Sensitive a některé z vás potěší i režim pro čištění jazyka. Jako jediný má v balení nabíjecí cestovní pouzdro. Ostatní příslušenství je stejné. Všechny kartáčky IO můžete propojit s aplikací v chytrém telefonu. Senzor tlaku je u všech stejný. Červeným světýlkem signalizuje přílišný tlak. Zelená barva, ta naopak znamená, že tlačíte na zuby, tak akorát. Modely IO disponují kvalitními bateriemi, díky kterým dosáhnete plného nabití kartáčku už za 3 hodiny. Rozdíl v ceně mezi modely 7N a 8N není nějak velký, rozhodující je proto při nákupu obvykle barva kartáčku nebo již zmíněné dvojbalení, které je dostupné jen u modelu 7N. Trochu větší cenový skok vás pak čeká, pokud se rozhodujete mezi modely 8N a 9N. Ale za nabíjecí pouzdro si většina uživatelů ráda připlatí. Jestli ho nevyužijete, pak vám jistě skvělou službu udělá právě model 8N.